Takže nové lidi, já jsem Creep a vítám vás u nového videa a dnes se budeme koukat na záběry, které byly natočeny touto starou kamerou, maminkou, která je shodou okolností naším dnešním hostem. Zdravím fanoušky. Začneme pěkně od podlahy záběrem z roku 2005, tenkrát mi bylo kolik, mami, čtyři? Čtyři. Půl. Je patrné, že něco píšu. Maminko, je to správně, podívej se. To píšeš Ježíškovi. Tak a teď jenom známku. Známku? Tenkrát jsem ještě věřil v schopnosti České pošty. Ty jsi čekal, ty se těšil, až začneš umět, až budeš umět psát. Babička, a koho to veze? Mě i Davida. Všichni jdeme na fucking saních. Já jsem vás dojela. Já už jsem tenkrát byl přehypenej. Já se dítě! Na čem to jelo? No? A v kolika jste vy začali vapovat? Hm? Hej, ale David jede těžký bonga, vidíš to? To byl kroužek? To jsem upovedl kroužek, nebo se mi to jenom zdálo? Já jsem krteček a já jsem sponzor pořadu. Tak já už jsem byl tenkrát zaprodaný. Kancelování plátky na dvou noc. Vás jsme sponzor pořadu. Mocnými si obě dubrými bombami. Za Saule. Akorát, že ti tam asi někdo nebude moc rozumět, Martin. To nevadí, já už tenkrát provozoval product placement. A věděl jsi, jak se nastavit před kamerou. Kde teprve listopad, já si mám koleny! Bordel v bytě, šťastné dítě. Já si to pamatuju. Řemdych tenkrát byla nejlepší zbraně, jakou si může dítě přát, jo. Já jsem nechtěl ani tak jako meč, já jsem nechtěl ani tak štíty, ale řemdychy, to je pravá česká zbraň, jo. Husita jak svině. Protože už spává. Myslíš? Ne, Davidku, ne, Davidku. Už ho pust, mašinka tam nejede, tak už ho pust. Kešák. Já jsem se hrozně bál, že ta mašinka vykolejí. Já to tam jen vezmu, kraším s ní a nebude žádná kamera. To je Martínek. Martin. A jak se jmenuješ? Jo, ty jsi pan Adam Punčochář z Plzně. A rád bych podotknul, že i dnes mám úplně stejný taneční moves jako tenkrát. Mě to trošku připomíná Mošpitina Izmandiasovi. Bože, to ne, prosím tě, pomožte. Ale ty vypadáš úplně jako typická 90s mámka a vypadá to hrozně dobře. Fuck yeah! By the way, dneska probíhá na e-shopu drop Fungl nových triček z kolekce Nejlepší merch. Je to něco úplně jinýho, než tady bylo dotečka. Odkaz máte v popisku videa, takže pořizujte. Ten stůl špinavý, víš to? Aha, dobře. Chtělo by to hadříček, aby si toho někdo nevšiml. A teď... Slyšíte ten hype? Slyšíte ten hype? Tak. Řekni mi něco, Martinku, pěkného. Pěkného? Hm? Mám na tebe přivolat otroky svý. A to je co? Otroky? Otroky svý.
Vidím. Někde slyšela, mám na tebe přivolat otroky sní? Kona. Od té doby nemám trému. To jsou mý javoti, kteří bojují proti nepřátelům. Jako čarodějnice. A měla taky svoje roboty. Ano, ocelky. A jeden z nich měl ocelený kopí. Ne, to tam nedávej. Ale to vypadá hrozně. Ale mě to zasluší. Nezastárla si ani Oden. Ani Oden si nezastárla. Už ne. Já jsem Blank. A nechci nebo na tebe přivolá moje ocelky. Fucking protektor. Když Niko se napíchne na jeho kopí, zemře. Pojď sem blíž, tatínku, Davide, se tamto chce podívat, ono když je to sklený. Ha, teď přišel David, kouklu se do kamery a jde zpátky. Co tam je vy? Napište mi do komentářů, jestli chcete, abych zkusil s touhle kamerou natočit nějaký vlog, protože evidentně ta kvalita není zas tak špatná, řekl bych, že by to mohl být docela vintage styl, takže, jak říkám, napište do komentářů. Nenatáčej! Pojď mě natáčíš! Abys měl záznam, až budeš velký. Abys viděl, jak jsi se choval. Co pak? Nenatáčej mě, když fňukám! Už jo. Tak to bylo dobrý stýk jako svině. Čepičce a rukavici. Jak je s tím ještě? Oh shit, já jsem takovej vapor. Ještě líp. A v kolika jste vy začali s vodnicí? Jen se přiznejte. To je inhalace Vincentky, co myslíš, že v tom je? Něco se ti nezdá. Ty máš vyloženě kritický přístup. Tak jo, já si myslím, že tohle bude do dnešního okénka, do minulosti skrz naši starou kameru všechno. Já vám hrozně moc děkuju, že jste se koukali. Určitě mi napište do komentářů, jestli byste chtěli další takovéhle video s maminkou. Nebo, teda nevím. No jasně, nebo tentokrát třeba s Davidem se můžeme podívat na naše staré záběry. Díky tomu, že maminka zaznamenávala prakticky každý náš krok, tak se můžeme pyšnit opravdu velkou, velkou zásobou záběrů z našeho dětství. Takže jak říkám, jestli chcete další video, vězte, že zásoby máme opravdu velké, co se týče footage. Každopádně to bude do tohohle videa vše, já vám hrozně moc děkuju, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, mrzkejte palce nahoru a komentáře. Určitě mě a maminku stalkujte na Instagramu, kde najdete spoustu fotek a krátkých videí z našeho soukromého života. Když už řeč o Instagramu, udělejte screenshot z té části videa, která se vám líbila úplně nejvíc. A hoďte si na mé story, sdílejte tohle video na našich sociálních sítích a pořizujte ten nejlepší merch a ukažte všem, že jste součástí ty nejlepší rodiny na tomto motherfucking internetu. Odkaz budete mít v popisku videa. Dneska probíhá drop fungulových triček, takže určitě pořizujte. Já vám ještě jednou hrozně moc děkuji, že jste se koukali a zatím mňau, mňau. Tak řekni mňau, mňau. Mňau. Mňau, mňau. Ano. Jo. Tak. Co vidíte, mami? No my jsem prosím tě z koupelny zrcátko. Můžu jmenovat lidi, který tam uvidím? No já nevím. Třeba pana Vínera tady už vidím. Můžeme ten stůl posunout víc doleva? Rozhodně ne. Protože by si se sem lepší vešel. Aha, no tak to mám už jako připravený, tam se vejdu 100%. No ale víš, já budu chtít být blíž u tebe, abych na to viděla. No když na to uvidíš. Takhle no, ale na tebe už tady moc místa není, protože tady je ta postel. Je v pohodě, já jsem malinký, já se zdrcnu. Že když já budu hodně vlevo, no, tak to neuvidím. Proto chci ten stůl šoupnout dole. Tak si šoupni ten monitor. Proč na ten stůl? Protože ten je moc velký. Ale to by šlo o 5 cm doleva. Koukej. No. Co? No, mami, ale víš, jako ta kabela už je takhle jako natažená. Já už mám připravený tady kompozičně a všechno. Jestli chceš ten kapesník a ten... Ten bude vidět? No, ten bude vidět, no. Fuj. Tak jdej dolů někam. Ale ne, tak bys, ano, tak bys si utři stůl. Natáčíš? Ano, natáčíš. Jo, natáčíš. No, ty to nezveřejníš. Martinku. No. Ano.
Jestli jsem tak blbě nalezl, tak skočím pro mokrý hadřík. Ne, ale mami! Bych ti šoupla s tím stolem. Pojď. Můžeš to dobře rychle otočit na mě? Kde je to zrcátko? Takže, nové lidi, já jsem krývačka. Teď já jsem oranžová, nepřijde. Nejsi oranžová, to je růže ve tvářích. Takže, nové lidi, já jsem Creeba, vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme zpátky do minulosti na to, jak maminka natáčela moje dětství na tuhle kameru. Protože to tam je vidět všechno.